Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána, klasicky vás zdraví úderná Dvojka, Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a pokračujeme vlastně v euro prakticky, takže klučeno, co dneska budeme probírat? Euro a přestupy. v úplné zkratke, uh -huh. s tím, že vlastně v YouTube části právě to euro ještě nějako zhodnotíme, máme tu nějaké rozloučky, slzy, plač a samozřejmě i Christiana, Ron Christiana Ronalda. No a můžeme asi začít právě tým eurom, kde hmm. teda už máme odohrat teda čeká na semifinále, takto odohrat máme čtvrtfinále, s že semifinalisti Španělsko, Francúzsko, Holandsko, Anglicko. Můžeme se ale ještě vrátit k tým, kteří teda už majstrostva Evropy opustili a začneme právě domácím Německom, které teda vypadlo v zápase so Španělskom. Uh, Luky, nějaký koment k tomuto? No, zápas dvou týmů, který za mě jsou nejlepší na šampionátu. No. Jakože hmm. Španělsko, Německo za mě dva nejlepší týmy na turnaj. Bohužel prostě Němci dostali, dostali kteří jsou ještě jako v kousek, v kousek, lepší a v tom prodloužení měli možná i trochu štěstí, když já jsem jim to přál. Ale, ale prostě za mě zápas dvou nejlepší týmů na šampionátu a Němci se za mě vůbec nemají za co stydět. Sice vypadli ve čtvrtfinále, ale za, za mě asi jako s nejlepším týmem a, a ve vyrovnaném zápase, takže vůbec se za mě nemají za co stydět. Za mě to bylo pročasné finále, když se poznajeme na atraktivitu, atraktivitu toho zvyšného pavůka mm -hmm. a na ty výkony, které ty týmy predvádzají, tak člověk si fakt už ani nevě představit, že čo, čo No Lepší, být, lepší bricholom... zápas už nebude. Ne, nebude, ne, nebude. Ne. to by, to by, no, by jako finále muselo extrémně vybuchnout, mm. ale tak Vzhledem na super, o ktorí tam jsou, to velmi neočekáváme, ale bodaj by jsme sa milili. Každopádně, Každopádne, ak by sme sa vrátili k nějakým okamihom, tak uh, vlastně Tony Cross odohral svůj uh, poslední zápas v profesionálnom futbale. Uh -huh. Lucky co Luky, prvé napadne, keď se Tony Cross? Liga mistrů. <laughs> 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 jakože Liga mistrů a Real Madrid. Prostě uh -huh. jakože... A zároveň, kámo, když se řekne Tony Cross, tak mě napadne i Erik Cantona protože to jsou za mě Erik Cantona a Zinedine Zidane. Protože to jsou za mě tři fotbalisti, kteří skončili na úplném vrcholu. Jakože fakt na vrcholu, jakože mohli klidně další tři roky hrát. Mm -hmm. takže, takže automaticky to mám spojený i, i, právě s Kantonou a se Zidanem. Ale, a nebo potom Filip Lám, co jsme se ještě bavili, ale jakože... Oh, prostě frajer, jako extrémní frajer, no. A hlavně má bols jako prase, protože jeho z Realu by nikdo nevyhnal. Kámo, on tam mohl hrát další dva roky úplně v klidu. Ale prostě, jako takhle si ho všichni budou pamatovat, no, jakože je to fakt hráč, o kterým si řekneš ty kokos, tak jako myslím si, že bude víc i ceněný než Modrič, který samozřejmě tam jako zůstal delší dobu, ale jak už přesluhuje jako ten svůj prime a už chodí z lavičky, tak je kdyby trošku toho kouzla jako zmizelo, no. Mm -hmm. Jo, souhlasím. Že, že, Krozu, že, že taký. Jo, Kross prostě odešel fakt jako král. I když je tam deal v reálu a tak, ale... Ale no, prostě odešel fakt jako král, no Kross. Mm -hmm, mm -hmm, souhlasím. Ja, keď se povede Tony Kros, tak mě okamžitě napadne prostě nějaká taká, že center, alebo přihrávka, prostě ty jeho rohy a tak, mm -hmm. to je něco jako jak tam dokázal čapovat mm -hmm. slova na hlavy prostě cross centruje a Ramos skáče a dává mm. gól. to je něco také, co si asi navždy budem pamětať, mm -hmm. a potom, co ještě, no asi toto tak nejvíc, prostě, Kámo že... to, že skoro neskazí te... přihrávku, prostě víš co, no, no, <laughs> víš, ta mapa těch přihrávok vždycky jo. v jeho zápase, víš, celé type... Červené more vždycky v grafike, mm -hmm. <laughs> všetky úspěšné, jo, jo, To ty prostě neudělá chybu. Je... No, neudělá chybu, no, to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelný, no. takže jako samozřejmě fantastický, fantastický fotbalista, který myslím, že je doceněný až jako v posledních letech, myslím, že v Bayernu se rvou vlasy, když ho tehdy pustili jako, jako nepotřebního hráče, nebo jako někoho, koho, ne že nepotřebního, to, to, je asi přehnaný, ale Nechci jako, zaplatit. ale jako hráči, který ho nepovažují za klíčovýho, takhle. Mm -hmm a myslím si, že si zpětně jako rovou vlasy, no, protože Kross absolutní král a vlastně i on dostal jakoby Kimicha ze středu zálohy, že jo, protože nebýt se tak Kimich určitě hraje střed, ale ty nepotřeš dva typologicky jako prakticky stejný hráče, takže kvůli tomu hrál i Kimich zprava, že jo? což je jako za mě, že obrovská poklona, když Kimicha dostaneš ze své pozice pryč. Takže to je taky jako jenom ukazuje, jak, jak velký fotbalista je Kross, no. Mm -hmm. A schválně říkám okay. byl, protože furt je prostě. No, furt je, no. Furt je. Okrem teda Tonyho Krosa sa zrejme z, tentokrát ale iba s reprezentáciou rozlúči aj Thomas Miller, ktorý teda povedal, že s najväčšou pravděpodobností ide o jeho posledný zápas, ale samozřejmě no. samozrejme teda Tomik Miller ešte pokračuje v tom klubovom futbale, čiže to nie je pre nás až taká možno dôležitá, dôležitá rozlúčka. Každopádne teda Nemecko po veľmi sympatických výkonoch končí na šampionáte, asi troch, taká trošku poklona od pre-Juliana Nagelsmana, pre na protože fakt hrál vynikající futbal a věřím no. tomu, že být na druhé straně Pavuka, tak bez problémů je do finále. Úplně a v pohodě, no. Úplně v pohodě. Tam fakt, fakt, fakt že... jediný, jediný problém je, že dostali fakt brutálně silný tým a tady je to pade-napade. Pade. To prostě to se dostaneme hmm. i k těm dalším zápasům. To prostě tady na té úrovni už to ovlivní jako jedna věc a zvlášť v těch reprezentacích, kdy hráči nejsou tolik sehraný, nemají systém. Pro, proto za mě takový respekt Německu a Španělsku, že dokážou hrát na reprezentační úrovni hezký fotbal, protože jsou to jediné dvě reprezentace, které to dokážou. Jakože na ostatní reprezentace se nedá koukat, mě prostě nebaví reprezentační fotbal, protože ty fotbaly jsou voničem úplně, to euro je totálně nudný celý. Se prosím, ne, jako, jakože, ale kámo, reálně, k Francie se dostala do semifinále s tím, že nedala gol ze hry, co to je, ty vole? No. Víš, jakože... Jako já se přiznám, že mě Euro baví ale mě to baví možnost skôr z takového pohledu. no, pohľadu, tak, no víš, právě, že... no jasně, mě to, mě to bavilo, protože byli tam Češi, byli tam Slováci a plus já faním ještě Portugalcům, takže jakoby, že jsem tam měl, byl jsem v tom emočně zapojený, ale teď jak v tom nejsem, jak vypadli, jak Češi, tak Slováci, tak Portugalci, tak já v tom emočně teďka už nejsem zapojený, jakoby budu přát Španělům, ale nejsem v tom emočně zapojený a, a třeba, jakože víš, jak zápas, ve Nizemsko, Turecko. Uh, nebo obecně, obecně některý tam ty zápasy, tak jako chápeš, kdybych třeba nebyl emočně zapojený v zápase Francie-Portugalsko, a tak to je absolutně šílený. To nemělo s fotbalem nic společného. Tak to byl no, jako no, šílený zápas, jako já jsem našel statistiku, že vlastně v prvom polčase bylo XG, ak se nemýlim 0,12 alebo 0,15 dohromady. Nešileno. <laughs> to je šílený úplně, no. jakože to, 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 vůbec, jakože tady z toho důvodu přece nekoukáme na fotbal, aby, aby, si tam jako přihrávali někde na polovině. Já chápu, že je to důležitý a tak, ale, ale nelíbí se mi trošku ten směr, jakým, jakým by se ten fotbal ubírá, no. Ale Jakže... pragmatismus prostě vyhrává Já vím, ty já vím, já vím, vím jakože lupy, no. vyhrává šampionáty, ale ztrácí fanoušky z dlouhodobého hlediska. Mm -hmm, ale Můžeme si skončitovat, že asi aj zápasy v Lige majstrov někdy jsou také nudnější, protože ten vyšší Já, cíl souvásenou. je prostě... Jako někdy některý zápas samozřejmě vystrelí, hej? že prostě se stane, že něco vystrelí, mm. ale tu, jak to je už iba na ten jeden zápas a ne na dva, uh -huh. tak to je ještě viac také nudnější, lebo nikdo nechce mm -hmm. urobiť žádnou chybu. Hejako, že jakože jako si povedal, že Francouzi v semifinále bez toho, aby střelili gól ze hry. Ako to, to, to jako je šílený úplně jako. To je jako naprosto A to tam jako, že tam jakože reálně ve skupině jako neměli silný soupeř, chápeš, jakože neměli tam nikoho, že že fakt, že víš to, chápuš třeba s Portugalskem, jo, který je to prostě silný tým. Ale víš, že do té doby měli víš, že ať, ať už to jako dobrý Belgie jako je, je silná, ale chápeš jakože víš co, vy jste jí porazili ty vole. Mm -hmm. Jo, takže. No, takže já, jako já, já jsem výkonně jsem z toho eura z, jako z, zklamaný. No, že prostě to není vůbec divácky atraktivní. A když se bavím s lidmi, kteří nejsou v tom tak za, zapálený jakože, jako já, tak mi říkají, že na to Euro nekoukám mi to nebaví. Mm -hmm. Jakože víš, když, když jsou to lidi, kteří koukají na fotbal jenom občas. Je samozřejmě, že prostě já jsem magorová, koukám každý den na na, na různé statistiky furt na něco co čumím a viděl jsem prakticky 80% zápasů na Euro. Pokud se nějaký nepřekrývali, ale jakože víš, že prostě pro, podle mě pro neutrálního fanouška je to hrozně nudný Euro. Mně je to prostě reklama na fotbal, co se týká prostě reálneho akože futbalu. Ale čo Není. by som chcel vyzvihnúť brutálne, mm. všetky tie veci pomimo, prostě, čo týka tých fanúšikov v ulici a tak, neuveriteľne to žije, kámo, to se nedá porovnať jo, jo, s majestatami sveta v Katare a tak, prostě. je to jedno Jak brázdim to prostě, jak tam vidím tých fanúšikov, ten saxofón, jak tam hrá a tých všetkých fanúšikov, ktoré robia ty pochody, mm. fanúšikov a Holandska, čo vystrajú, to je fakt geniálne v tomto smere, že vidno, Co že prostě futbal v Európe je prostě úplne iný level, ale Súhlasím s tebou, že prostě fakt, okrem toho španielska, Německa, tu nemáme veľa prostě tímů, které ktoré by nás futbalovo bavili. No všetko mm. okolo toho je geniálne, mm. ale prostě samotná hra, no nie je to reklama na futbal, že no, to no no nie je to. Ale za za tie roky to asi můžeme očekávat, prostě, lebo tak to je na každém šampionátě skoro no. A podle můjho názoru. No, asi, asi, jako většinou, jo, jenom asi as, jo, asi jo, no. Já teďka Máš to těžko... tady si na nějaký zápas okrem finále? Ne, ale tak to finále bylo kámo tak geniální, že to zastínilo všechno a mně přijde, že třeba Argentina hrála, <laughs> hrála jakoby minimálně dobrý fotbal, že třeba minimálně Argentina mě bavila na tom šampionátu. Mm -hmm. Možná to, to bylo jako Messi, No, bylo to určitě mesím, mm. A dobrá poznámka o Tuhio, že vlastne úvod Evra bol celkom taký, že gólový, že celkom se to tam akože rozbehlo. Mm. Ale zase potom ty třetí zápasy boli také, že často taktizovanie, hráme na remízu, lebo remíza obom vyhovuje. Mm -hmm. No a vyraďovacia fáze je už fakt šílená. Ta no. skupina ještě, súhlasím asi s tuhým že bola pomerne gólová, že fakt byl bol Nemecka a tak že celkom mm. to ještě bolo fajn. Ale potom to tak začalo trošku upadať, no. Ale ako vrávím, no. Pragmatizmus na prvom mieste. Mm. A pak potom ještě na toho další, a potom ten další tým, který teda vypadl z majestosti Evropy, to je Portugalsko. Luky, velká téma. Ronaldo. Hmm. Čo hovoríš na jeho výkony počas majestosti Evropy? Uh, bych to rozdělil asi na dvě, na dvě poloviny. Abych to rozdělil na první dva zápasy ve skupině, které za mě byly jakože... Nechci říkat, že úplně, že bomba, ale byl to za mě jako na standardní výkony a to byly zápasy... Česko a Turecko, mám pocit? Mm -hmm, mm -hmm. Jo, to byly prvé dva. Jo. Tak tam jsem mě Ronaldo jako odhrál dobrý zápas. Ten poslední zápas jsem neviděl, protože jsem koukal na Čechy. A tam mm -hmm. prohráli. Tam, bo, tam byl Ronaldo příšerný, to byl to, zápas s Gruzínskou. To jsem slyšel, že tam byl hrozný. A potom zápas Slovinsko i zápas s Francí byl úplně příšerný. Oba dva zápasy. Jakože úplně jakože ze vším. Takže ne, n, n, nebylo to tak, že by byl úplně hrozný jakože celý šampionát, jo? Že lidi zapomínají na to, že prostě ty první dva zápasy odehrál dobře, tam proti Turecku šel sám na branu, mohl dávat gola, nahrával Brunovi do prázdný, asi zpětně by to vystřelil, aby měl aspoň ten jeden gol. No. A ale víš, ale tehdy v tu chvíli to všichni chválili, že nezasepčil, že to nahrál do prázdný Brunovi. A fakt nemusel, kam, když jdeš sám na bránu, seš Ronaldo, tak dáš v devíti případech z deseti gol. Mm -hmm. Takže... Takže... Takže tak, no, ale, ale obecně určitě jako zklamání a obecně určitě jako negativní jako jeho výkony, no, to je to je jako stoprocentně, no. A teď to a... zobr zpětně, mm -hmm. že vlastně Luky to nie je první turné, který má Ronaldo zlý, on už v hrál zle. Mhm. Mm Hlasím, Víš, no, a, ke, a, ke, a keď si vezmeme to, že aku mal Ronaldo, ok, v Katarém možno Ronaldo nemal tak silnou pozici, ale mm. tu sa okolo něho točil celý tým, všetci hledali iba něho, prostě fakt hrál každý zápas základné mm. jak, nemůže se jako, že... Ronaldo absolutně vyhovárat na to, že by, že by něco prostě, mm -hmm. a on fakt nepredvědol skoro nič. Ne, jako to, je no, veľký no. Průser, to je velký průser. To no. je velký už Jakože není určite jediný. Ale, no, ale souhlasím, souhlasím s tím. Jakože samozřejmě Ronaldo bude vždycky téma číslo jedna, jednoznačně. Uh, ale b, jakože nebyl prostě jediný z toho Portugalska. Jakože prostě víš, že když se podíváš na výkony třeba Bernarda, taky ten prakticky nestřídal celý turnaj. Ten týpek tam byl úplně k ničemu. Celý turnaj. Jo, Jakože úplně k ničemu. A hrál od začátku. Kámo jeho nejlepší nejlepší zápas odehrál paradoxně Bernardo proti Francii, když odešel Bruno dolu. A, hmm. a já, já jsem zastáncem toho, že prostě Bruno a Bernardo v tomhle systému nemůžou být na jednom hřišti spolu. Je to na hovno, protože jsou to dva brutální fotbalisti a je to, že fakt prostě blbý, kdyby začal jeden z nich na lavičce, ale já jsem byl třeba rád, že jde Bruno dolů. A vůbec ne kvůli tomu, že by mi vadil Bruno, ale já jsem věděl, že se Bernardo posune do prostřed a koncensál půjde zprava. Mhm a, a prostě to, to, prostě vůbec nefungovalo, jakože víš, že ty jsi měl levou stranu, kde ti tam lítal Nuno s Leaem, to bylo super, až na to, že Leao teda nemá fyzičku a prostě v 50. v 60. minutě úplně odchází, ale, ale, jakože dobrý, minimálně hodinu, hodinu jakoby brutální a pak máš druhou stranu, kde máš kancela, který jakože ty vole pod, jako na tom, jak na, na World Cupu byl hrozný, tak tady na Euro jsem dost líbil kancelo. A a máš ale před ním Bernarda, který to furt prostě zasekává a nahrává dozadu. A ty prakticky Portugalci měli obrovský problém s tím, že prostě v tom vápně nebyl nikdo jiný kromě Ronalda. A prostě víš, že nikdo, nikdo tu hru nedoplňoval. Bruno hrál hrozně nízko a Bernardo, ten ve vápně jako prakticky jako chápeš, jako, jako, jako je tam, no. ale chápeš, to Bernardo. Ale není tam. No, takže maximálně když jako jednou k mu přece odrazilo, tak dával toho gola že jo tam ale, ale jinak, jinak byl jakože úplně nulový, jakože já si nepamatuju, že by Bernardo vytvořil jakože nějakou golovku. Za celý turnaj. Mm -hmm. jakože jo. A... Ako, a... je to pravda, len prostě všetky oči na Ronaldo. Ne to, jako s tím prostě ne, ne, to to, naprosto, to jako já to vůbec nepopírám, vůbec to jako nepopírám, ale, ale zase to beru tak, že jakože všechny oči na Ronaldovi, ale tyhle týpkovi je prostě 39, hraje Saudský Aráby a Bernardo má být hráč, který je na vrchol. A to nejenom Bernardo, to stejný Bruno jakože Bruno byl úplně mimo celý šampionát. Jakože úplně mimo. Ten, ten týpek neměl jeden dobrý zápas. Jakože ani mm. jeden. Jo, jako s tím určitě, určitě souhlasím. Jakože jak Tam Bruno, byl tak Bernardo. No. A, a, a jediný z ofenzívy z Portugalska, kdo si zaslouží pochvalu, tak je Leo, který by měl ještě začít chodit na kondiční tréninky, protože prostě nezvládá běhat 90 minut. A možná i zvládá, jen se mu nechce. No, nebo, nebo se mu nechce, ale jakože to je jediný týpek, který, a potom jsem nechápal, proč teda nehrál Žota, který byl za mě po Leaovi nejlepší z celý ofenzívy, jako jo, když už nastoupil. Mm. A... Ale víš, právě to je ten point, že ten mm. a ten nehrál a nehrál zřejmě i kvůli tomu, že prostě, že tam byl Ronaldo. No jednak Ronaldo, Takže ale to stejný chápeš. Bernardo, že jo. Jakože víš mm. co, že ono se to hrozně svaluje na Ronska a já s tím souhlasím, on si zaslouží jako to kritiku, ale úplně stejnou kritiku si zaslouží Bruno a úplně stejnou si zaslouží Bernardo, protože všichni tři byli úplně k ničemu. Celý šampionát. Tam nepředvedli nic. Kámo, oproti tomu třeba Vitinha, ten vypadal jak, ty vole, Toni v, v primu, ty vole. Mm -hmm. Jakože Vitinha vypadal jak úplný bůh. Za mě to byl nejlepší hráč Portugalska celý turnaj a snad ve, možná i ve všech zápasech. Lepší jak... jako Pepe? O, Pepe tam měl ten špatný zápas ze Slovenskem, takže jo. Mm -hmm. Měl tam špatný zápas ze okay. Slovenskem a s Francii byl za mě... 80%. Mm -hmm. Že jako by odehrál dobrý zápas, tomu vůbec nevytýkám. Jakože Pepe, Pepe je za mě, ale jakože, jakože taky odehrál fantastický šampionát. Ale s tím Slovenskem fakt nebyl dobrý, jakože celý zápas nebyl dobrý, Pepe. A s tou Francií tam, ale s tou Francií jakože hrál dobře, měl, měl, tam myslím, že dva momenty, kdy jsem si říkal, že ty vole, ale, ale nakonec to jakoby nakonec to jakoby s kým zválnu. to má ten bežecký souboj, Pepe? To A bylo s Ne, ne, to bylo Turam. Byl Kámo. Kámo, to bylo <těk> fantastický, že... jakože, ne, Pepe, fakt výborný výkony, za mě za mě možná jako nejlepší střední obránce na celém šampionátu. Jediný, takhle, nebý toho zápasu se Slovenskem, tak o tom nepochybuju. Mm -hmm. Jakože mm. jako nejdo, nejdominantnější, tenom... no. K sa se ešte dostaneme, ale pojďme ještě k tomu Ronaldovi, protože to je obrovská, obrovská téma. Mm -hmm. Za mě teda Ronaldo obrovské sklamanie a vlastně, jako jsem už povedal, druhý nepodarený turnaj. Za sebou dá se povedať, Nie, že dá se povedať, je to prostě fakt. A za mňa asi čas na to, aby sa jako prehodnotila jeho pozícia v reprezentácii. Nevím, ako sa on zachová k tomu alebo ako se k tomu postaví. Luky mal by podle teba Ronaldo skončiť reprezentačnú kariéru. Uh, nemyslím si, že by měl skončit pokud je ochotný přijmout pozici náhradníka. Ale nemyslím si, že by na World Cupu měl začínat v základu. Já si myslím, že tam ještě pojede, že, to bude, že tam skončí. A myslím si, že na World Cup ještě pojede, i když... I když no prostě myslím si, že pojede na, na World Cup, ale myslím si, že by tam měl jít v pozici... Nebo takhle, určitě by tam měl jít v pozici náhradníka. Oh, by 100%. neměl být v základu. Jakože teďka prostě ono se to taky samozřejmě jako těžko těžko soudí, když prostě byl nejlepší střelec kvalifikace, že jo, ale ale já taková... jsem to pozeral, pozeral, no. že za poslední tři roky, uh -huh. že nejlepší tým proti kterému Ronaldo skoroval, nebo nejvíce uh -huh. postavený tým v tom rebríčku FIFA, uh -huh. vím, že ten rebríček FIFA někdy nedává zmysel a tak, ale prostě, že reálně góly, proti kterým dal Ronaldo za poslední roky, tak to bylo, že Švajčersko bylo myslí nejlepší tým proti kterému skoroval. Uh -huh a potom tam bylo také, že Slovensko, Liechtenstejsko, Luxembursko, Katar, mm, mm, mm. věž a tak, a plus do toho, že goly v Saudské Arábii super, ale opět ty golmani, kteří tam hrávají. Ne, prostě... souhlasím, naprosto ja... souhlasím, jako to je jasný, to nejenom golmani obrany, prostě o, kompletně, jakože nic nemění na tom, že jsou tam jiní jiný top hráči, jako Benzema, Mane a tak, který absolutně nedokážou jakoby uh, mečnout ten level Ronalda, jakože to je prostě mm -hmm. jako taky fakt. Ale, ale druhá věc je, že jako souhlasím s tím, jako že Roncek by za mě neměl začínat už na mistrovství světa v základu. A pokud přijme tu pozici náhradníka, což si myslím, myslím si, že vzhledem i k tomu, jak, jak moc se mu ten šampionát nepovedl, a vzhledem k tomu, že mu bude 41 na mistrovství světa, tak si myslím, že Ať až, až to bude znít možná až šíleně, tak si myslím, že je možný, že by tu pozici i přijmul. Myslíš, že to přijme? Kámo, myslím si, že teď, teď asi ne, protože chápeš, dal, dal 50 gólů, ještě, ještě furt byl přednedávné v Evropě, ale, ale, teď si myslím, že potom, Dva roky jsou, jsou hrozně dlouhá doba. Právě, dva roky jsou fakt dlouhá doba a zároveň si myslím, že víš co, je, je, tam, je, tam, ten Gonzalo Ramos, který za ty dva roky může, může zase, zase ještě jako vyrůst a plus máš tam žlutu a tak a myslím si, že bude i obrovský tlak o veřejnosti z Portugalska, aby Ronaldo nehrál. Si myslím já. Jako, souhlasí, jako, že, jako že, za, že za mě by bylo fakt mega špatný, kdyby hrál. I pro jeho samotnou pověst by to bylo fakt špatný, kdyby na mistrovství světa ještě hrál základu. Jako já bych, já i být trenérem, tak ho tam chci, pokud by akceptoval pozici náhradníka, protože furt chceš tam mít Ronaldo na poslední 20 minut. Jakože určitě. Mm -hmm ale ale nechceš ho tam mít prostě, nechceš ho tam mít od začátku, aby se všechno točilo okolo něj, prostě ta doba už uplynula, je to, je to blbý, je to na hovno, nikdo nechce, aby Ronaldo s Messim skončili, si chceš se na něj koukat, ale realita je, že ten, že ten prime už prostě nemají, ani jeden. Jo, určitě už no. ho nemají, no a právě Ronaldo, jak nebude akceptovat pozici náhradníka, tak za mě absolutně na tom eure nemá čo robiť prostě. Na mistrovství. Ale zase bolo, a, ale, sveta, sorry. A za mňa by zase bolo, ale velmi smutné, že keď si predstavíme, že Ronaldo bude tomu, dajme, pre jeho plán je končiť kariéru práve po majestrstvách světa. Taký Mějím, si myslím. Přečom, taký tušák. Ale zase bolo by extrémně smutné, keby ho tam prostě manažer napríklad nevzal. Si představ, že končíš hmm. kariéru si Ronaldo, a oni tě nevezmou na mistrovství světa. Ale já si myslím, že i s tím, kdyby tam měl odehrát pět minut na tom turnaji, tak by měli minimálně jet. Za to všechno, co pro Kus Portugalskou udělal. Přesně tak. Hmm. A, a reálně i nejenom tady z toho, tak si myslím, že reálně by byl platný člen z lavičky fakt jakože... Jo, prostě Ronaldo plán B. Jo, úplně. úplně. Je, je jediná šance. Ne, úplně. <laughs> ale jakože, jako Riuši, tak chápeš, typkovi prostě je 40, jako to už není prdel prostě. Takže jo, prostě víš co, ve 40 -ti, ty fotbalisti už jsou 8 let po kariéře. Jo, jako já s tím absolutně souhlasím, len vravím, že jsem zklamaný, oni oh, že zklamaný, ale z toho, že na to, Kolko dostával šanci, kolko dostával příležitostí, akou mal silnou pozici. Mm -hmm. Já jsem dokonce nikdy našel statistiku, mm -hmm. že vlastně že Portugalsko vyprodukovalo nejvíc centrov poměrně všetkých tímů, že Fakt to tam prostě lietalo do toho vápna a mm -hmm. je tak z toho vlastně Ronaldo nedokázal absolutně no, nič jako vyťažit. Jakože s tímhle souhlasím, ale na tohle mám druhou věc, že prostě ty nemůžeš centrovat, když máš ve vápni jednoho hráče prostě. Ty prostě tam potřebuješ víc těch hráčů, oni nemusí ani hlavičkovat, ale ty potřebuješ, aby někdo jakoby minimálně pohybem strhl ty hráče a prostě mm -hmm. Portugalsko mělo úplně, že nulový doplňování vápna. Jako to, to, to není na obranu Ronaldo, nebo vlastně je i, a že, že prostě to doplňování toho vápna všech ofenzivnějších hráčů bylo naprosto šílený. To jako bylo fakt mm hrozný. -hmm. Mm -hmm. mimochodom Ronaldo vystřelil teda na bránu super a na eure 23krát ani raz teda neskoroval mimochodom jde o největší počet striel. nějakého hráča které neskončili gólom od majstrosti světa 2010 kde dal istý hráč viacej striel bez toho, aby skoroval víš o jakého hráča jde? Roncek <laughs> ne, Lionel Messi <laughs> ok, hustý <laughs> 29 striel. Na hmm. maestro světa 2010 a ani vlastně jeden gól. Okay. Čiže, aj takuto nějakou statistiku vzdělají tyto naši dva jak gouti, no, je. <laughs> prostě na velkých turnajoch strělali, strělali a nějakou jim to tam nepadlo. Jo, a to prostě se jako stane, jako, reálně, no. fa, jakože nej, největší, jakože, víš co, já jsem hlavně rád, i ve finále, fuck it, vypadli s tou Francii, ale kámo, já jsem strašně rád, že nevypadli s tím Slovenskem, protože to by bylo tak skurveně smutný. Jakuž, jo, to by bylo to... hrozný, kdyby vypadli s tím Slo slovinském. A jinak, čo hovoríš na to? Jinak, čo hovoríš na to, že prostě to byl takový dost velký který se rozoberal uh -huh. na atletiku a nevím kde všade, uh -huh. že Ronaldo je po tom, čo nepremení penaltu, uh -huh. v zápase, který ještě stále není je rozhodnutý a on, on ho ještě může zvrátit, uh -huh. se úplně zosype. Čiže on se tam prostě po té nepremeněné penaltě skoro fakt rozsypal. Zároveň hmm. to byl velmi smutný pohled na Ronalda, že hmm. nie je to prehraný zápas, že nevypadli, neprehrali v finále, nic se prostě neudialo a on se po nepremenené penálce zosípe. Uh -huh. to, z toho jsem byl hotový. Uh, Fakt, z toho jsem byl hotový. Jako souhlasím, no a, a... Jako souhlasím. Jako je to, je to tak, jako že... Jako on to... Nevypadli, nic. Hmm. Prostě a on se tam totálně rozsype roncek. Víš Měsí proč, ale kámo, penaltu. víš proč, prostě on ví, že končí, ty vole, jako já vím, že to není Já vím, Ale on prostě ví, že končí a on si říkal, ty pičo, tohle mohlo být můj poslední zápas za reprezentaci třeba. A kámo, nechceš prostě končit, tak mě bylo hrozně v tom zápase, mě bylo hrozně, ty vole. Jako, já chápem, jako ale že... mi to také je také neronáldovské, že, mm -hmm. so, že před pětimi roky, kdyby si mi to povedal, tak mm -hmm. on se nedal penaltu v 105. či kolik je minuty nedal penaltu, mm -hmm. aby jsem si povedal, že ty kokozale 108 tam naskočí a prostě dá tam nožnice. Víš, jakože ta mentalita no, mi přišla tak, že úplně jsem mm -hmm. z toho hotový. Ja, ja, že prostě... ja, já si, jo, já si fakt myslím, že je to ovlivněný tím, že, že končí kariéru, on sám to ví a prostě kámo, ty vole, kdyby se fakt vypadlo s tím Slovenskem, tak to by bylo čistě na něm, že čistě kvůli němu se vypadlo konkrétně. Kali? Já, jako já, já, já to uvědomuji, ale mi to přijde Ronaldovské. Já, to, jako, já to chápu, já to, jakože chápu tvůj názor a, a, zároveň ale mám pochopení i pro něj, protože skrz, skrz, jako to, že prostě... Jako to, že Ronaldo brečí, jako není žádný překvapení. jakože on prostě několikrát ze své kariéru byl, ale, ne, během ne zápasu. Zápas, ne, během zápasu, no to bylo. Já si myslím, že to byla kombinace toho, že prostě Slovinsko prostě nemělo být vůbec soupeř pro Portugalce. To je jako první věc. Další věc je, že, že končí tu kariéru a že jako ví, ví že ji prostě končí, ví, že už mu nezbývá moc teko let a tohle byl, no jakože byl prostě takový poslední velký turnaj, kde byl jako tahoun a i když pojede na to mistrovství, se to tak už nebude tahoun prostě. Už bude jako jeden z mnoha. Já tě možná pojede. opravím, že, by, že kde mal byť ťahuňom, ale reálně něm na hřisku nebyl. No jasně, no nebyl, no. Mhm. Mm já bych tak ještě možno doplnil, že taky další bod k tomu, co si rozprával, že za mě si prostě Ronaldo uvědomuje, že snaží se možno maximálně, robí proto mm. všetko, ale že prostě už na to nemá. Neujebeš věk, kámo, ty neujebeš to. Já věřím tomu, že on dře víc, než kdy dřív, kámo. A já jsem o tom úplně přesvědčený, že ten týpek dře víc, než kdykoliv jindy. Ale ty prostě, toto to nejde ojebat, ten věk. No. Potom že... přesně rozprávám. Víš, že prostě... Já si myslím, že jeho to sere je víc než kohokoliv jiného, že kámo? Že já myslím, že on teď, poslední dva roky, takže on maká víc než kdykoliv jindy za svou kariéru. Ale aby prostě dohnal to, co, co ty ostatní jako hráči nemají. A, a víš, že a on je prostě... Já vím, že to zní jako kokocky, ale je prostě složitější dávat góly než hrát v obraně. Víš, že třeba Pepe odehrál fantastický šampionát i v tomhle věku. Mhm. Ale, ale prostě jedna věc je jakoby bránit a druhá... Někto to od něho, někdo to od něho, někto to od něho, jakože odběhá, ok, rychlost nemá, ale vieš, to nějak zamaskovat, vždy, jo, to jo, za těba... jo, zamaskuješ tam nějaký ty limity, ale kámo, když máš dávat góly a celý tým se soustředí a hlídá tebe, tak tam prostě neojebeš ty, ty, ty tyhle ty věci, no. A ďalšia věc, keď sa nám proste nehrá nejaký ultra systém, že nejaký highline, alebo hmm. niečo, hmm. a prostě Pepe stojí v tej 16 -ke a zvádza nejaké osobné súboje, tak ja. tam prostě ten vek je ešte asi, asi v pohode, hej. Jo, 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 alebo keď máš takú nejakú pirlovsku pozíciu, hmm. niekto to od teba odbehá, niekto ti pomôže defenzívne a ty si hmm. prostě iba v úvodzovkách rozdávaš tie pasy, ja. tak to asi ešte ide. Hej, ale ako náhle fakt to na tebe nějak stojí gólovo, no Samozřejmě najdeme asi útočníku, který pálí i v 40 někde, ale otázka je, či na taky top úrovni. To asi právě. Nie. No tak ty saudský Ronaldo, jaký pálí však do 50 gólů, víš co, jakože tam mm -hmm. taky pálí, ale prostě na té top úrovni je to prostě něco jiného, no, jako je to prostě něco jiného. A je to samozřejmě je to hrozně ose. smutný, no, protože prostě nechceš, aby tyhle hráči končili, no. Mimo ještě taká dost smutná statistika pro Cristiana Ronalda. Uh, Ronaldo teda skoroval iba v troch vyraďovacích zápasoch dohromady odhral teda 20, a teda rátame majstra světa a Európy a od Eura 2004 strelil rovnaký počet gólov ako Zinedine Zidane, ktorý teda skončil kariéru v roku 2006. Také možno smutné prirovnanie, hej, našel som to někde na obte, mm. ale aj taká je realita, že prostě Ronaldo Ronaldovi to fakt v tej vyraďovací fáze, fáze moc nešlo, no, iba 3 góly strelil. Mm dost, malý počet, no, každopádně. Tak. No jasný. Hele, já jsem minimálně rád, že tu, že tu Evropu jednou vyhráli. Mm -hmm. Víš, že jednou jo. má prostě jo. a minimálně, minimálně jako tohle. A ještě to vyhráli tehdy, kdy ten portugalský tým byl hrozně špatný. <laughs> jo, tak mě to, o tom se <laughs> to s tím, prostě toho, kdy to, tehdy šílené. vyhráli, to je jako kámo, tam hrál Nani. To bylo největší halus, tam hrál Nany a Kvaresma. <laughs> Kámo. A Eder střídal. Kámo, Eder tam střídal, však ten týpek jako podle mě od té doby jako hraje podle mě jenom nějaký nižší soutěže. Nevím, kde hraje no ten jasný. týpek, vůbec jsem o něm neslyšel po tom gólu. Kámo, nedivím já nedivím se. Tuši, ne je tuši, ne, no. víš, <laughs> jako vůbec se tomu nedivím, víš, že tam, tam hrál kámo ten 40 letý týpek ze Sousem, no, Fonte, ne, se jmenoval, nebo tak nějak. Jo, jo, tak jasné, legenda. Tak prostě tam hráli takovýhle hráči, a oni dokázali mm. vyhrát tehdy to euro. Jakože, jakože to, jak teďka mají Portugalci silný tým, tak to je úplně neporovnatelný. Jakože. No s tím, a jasně, že s tým to nedokážu nic vyhrát. No. no, no, jasně, no. Mm. Takže jako... Každopádně zápas Portugalska okrem Ronalda byl sprevádzaný ještě tým, že prostě byl tam i ten PP, velká to osobnost portugalského futbalu. Za mě Vigek Ronaldo jako za slzami v očích utěšuje PP ho bylo také, že fakt severúce. A dos smutné, no zároveň akože bych byť rád, že sme to nějak zažili, ale asi je už čas teda na no, fakt na novou generáciu. Aj keď Pepe odohral fakt brutálny, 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 brutálny turnaj. Mm. A aj samotný Pepe povedal, že prostě že ten moment, ako tam prostě Ronaldo utešoval, že to bolo pro něho akože fakt velké, ale zároveň že to bolo také velmi smutné a že on s Ronaldom sú jako bratia. Takže mm. asi sa s futbalom lučie Pepe. Neverím, že. No, s fotbalem by se fotbalem podle pokračil. mě nekončí. Ale v Portugalsku, myslím. Jo, v repre. Za reprezentaci, už, sorry. Asi jo, ně už. on tam má taky vyjadrně, že dokud neskončí Ronaldo? Ja, ale já, já bych to úplně neuzavíral. Podle mě záleží, kde Pepe bude hrát. Uvidíme, kam prostě půjde a kde bude hrát. Jakože, jakože takhle. V základu už určitě nebude. Uvidíme, jakože, no, jakože. Kámo, jako furt odehrál ten šampionát, byl z jeho strany fantasticky, ale dva roky jsou hrozně moc tady v tom věku, ještě o to víc. A taky, kdybych si měl sadit, tak si asi spíš vsadím na to, že už nepojede na mistrovství světa. Mm -hmm. Ale vlastně by mi ani nevadilo, kdyby jel jakože ten úplně poslední stoper, který ani nehraje. Mm -hmm. Jakože vůbec by mi to nevadilo. A vlastně bych ho tam i chtěl. Jakože tohle třeba, jako vidět Pepeho s úplný, to bylo úplný šílenství pro mě, jakože... To, to, jakože to bylo, jakože já už samotného jako Ronalda prostě jakoby mám extrémně rád. A, a do, toho, do, toho, ještě Pepeho, to je jako... Kámo, pro mě ten zápas se Slovenskem byl takový utrpení. Jakože... Víš, že nejenom, že Roncek nedal tu penaltu, ale pak ještě Pepe udělal tu chybu obrovskou, kde šel šeško sám na bránu. Kámo, představ si, že by Portugalci vypadli po té chybě Pepeho. Kamoton, to Ty nechceš krás. končit v kariéru po tomhle, to je, to je, to, je, prostě crazy, to je jakože absolutně, absolutně jako šílený, no, takže, takže tak, ale jako ve finále naštěstí jsem rád, že to skončilo takhle, Roncek i dal tu penaltu, Pepe na ní nešel, odehrál výborný zápas s tou Francií a, a že skončili takhle, že to prostě nebylo to po nějakých individuálních chybě, ale bylo to prostě po penaltách, to totální loterie, tam stejně tak mohli vypadnout francouzi, jako, mm. tak jako portugalci, takže to nebylo o tom, že by je porazil lepší tým. Za mě jako Portugalci i v tom zápase jako, je silný slovo, že, že by byli lepší, že oba byli úplně tragický, ale minimálně jako měli víc šancí. Takže, mm. takže minimálně jako mohli v tom prodloužení jako dát kola, byly jako dost šance, ty vole, ale fuck it, prostě se neproměnili a taková je realita. No. Každopádně k tomu tiež, komu těž nevychádza turnaj. Je Kylian Mbappé, ten tiež nějakým způsobem nežiari. A Mbappé se nějak rozrozprával, teda nielen na tému Francúzska, ale hlavně na tému Realu Madrid, kde povedal, že teda může začať svoj sen, kde prostě může napsat historii, právě, protože se ho pýtali vlastně na Ronalda po tom zápase. A povedal, že Kristianov příběh v Realu Madrid byl unikátní a že doufá, že on urobí něco unikátné, že si ho extrémně cení a že jsme v kontaktu, že je to absolútna legenda tak jednak můžeš okomentovat nějakého bapeho turnaj z tvého pohledu. Samozřejmě je to ovplyvněné i A potom hmm. možno je otázka, že myslíš si, že můžeme Bape zopakovat to, co dokázal Ronaldo v Realu Madrid? Ty vás začnu tím druhým a určitě ne, je to absolutně nereálný. Jako absolutně nevěřím tomu, že by Bape mečnul Ronalda v jakýmkoliv směru. Vůbec. Mm -mm. Přichází trošku starší futbalista, jako trošku starší futbalista, tak jako že... nějaké dva roky, Jo, ale jako Ale že... za Ronaldové před dva roky těžně jsou nějako ne, jako... ovešané prostě titulmi v Ligě majstrov. -so Souhlasím, ale jakože, víš co, i na čo má víc Lig mistrů jako Ronaldo. Takže to není jenom o, o, o těch trofejích, ale, nebo vlastně víš, že všichni z té generace mají jako minimálně stejně. A spoustu mm -hmm. z nich i víc co tam zůstali díl. Ale... Jakože nevěřím tomu, že by, Ronald, že by mečnul čísla Ronalda v reálu. To bylo jako tak insane, že tomu absolutně nevěřím. Že okay. my, jsme, my jsme se přece bavili o tom, když Haaland měl první sezónu minulý rok prostě v City. Mm -hmm. Takže na to, aby mečnul čísla Ronalda, aby ho jenom dorovnal, tak by musel dát 16 sezón stejný počet gólů. <laughs> 16 jako. No, 16 sezon. Tady, když tohle uslyšíš, tak si uvědomíš, jak moc jsou Messi s Ronaldem totálně odstřelní od zbytku světa. Jakože oni můžou, Kola, u, oni můžou mečnout čísla Andryho třeba. No a budou na polovině toho, co má Ronaldo, víš co? Mm -hmm. že prostě ty, ty týpci jsou úplně odstřelení. Takže já, mu až tak nevěříš. Já mu věřím, že, ne, takhle, já mu věřím, že bude jeden z nejlepších fotbalistů na světě. Dost možná několikrát vyhraje zlatý míč jo, mhm. ale nevěřím tomu, že může mečnout čísla Ronalda a to nevěřím nikomu, ani Haalandovi, ani Mbappému, ani nikomu jinému. Minimálně, jakože chápeš to myslím, prost... Ale myslím, že stopa, kterou zanechám Bape v rále Madrid, myslím, že nemůže, z nějaký, aspoň z nějaké části mečnout Ronalda? Tak buď, buď z nějaký části, anebo ho mečne. <laughs> jakože z nějaký části určitě, jo, protože je to fantastický fotbalista a jakože za mě bude mít tak obrovskou Tak z velké <laughs> Ne, nemyslím si, že to bude jakože Nemyslím si, že se to do... Jo, přesně tak. Nemyslím si, že se to dostane do té diskuze, kde se bude porovnávat, že kdo z nich byl lepší. Za mě ta odpověď hmm. bude jasná. I okay. když i když Mbappé bude výborný. Ale jako na to, to musím a... no, jakože ale ale že by jako mečnul to, co tam jako dal Ronaldo. To je, ne... to je podle mě nereálný. stejně tak jako je nereálný, aby někdo mečnul prostě Messiho. Podle mě prostě no není tak Messiho mečnul v Barceloně ještě těžší. Protože ta kariéra je ještě dlhšia. No jasně, no, tak to jako, to jako samozřejmě, ale, ale... obecně, nebo i když se nebudeme bavit, že jenom o reálu, ale když se budeme bavit, že celou kariéru, tak si myslím, že... No, že tak jako, to je. To prostě je... Jako to fakt, jako... Ono je to i tím, že prostě dneska ty hráči, jako jasně, že nějakým způsobem jako, že vydržej, vydrží delší dobu, nebo vidíme to u Ronska teďka tak, že, že, ty hráči už vydrží díl. Dřív ty hráči prostě 31, 32 už končili. Teďka už vidíme, že i hráči, kterým je třeba 35, dokážou být furt jako v prime. Ale, ale fakt si nemyslím, že... že možná i, i, víš proč, že on... Jakože jasně, je tam Haaland, ale on by k sobě potřeboval prostě toho druhého, který to bude drtit úplně stejně. Protože já si nemyslím, že Messi a Ronaldo by byli takhle brutální, kdyby byl v té éře jenom jeden. Že nemáš někoho, s kým se dokáže nějak porovnávat, mm. alebo kdo dokáže nějak hnať mm. ještě lepším výkonom. Mm -hmm. A oni byli stále vlastně porovnávaný jednak v médiách a jednak mm -hmm. vlastně to, že hrali vlastně v Realu a v Barce, no. to je zase další nějaká věc. Prostě... A, a víš, že třeba Jamal fantastický, ale neočekáváš, že Jamal dá příští rok 40 gólů. No neočekáváš. No, i, I, když je výborný. I když je výborný. A tak kremě, já mám 16, je, to je škůlka. No, no škůl. já, já, to chápu, ale jakože... Jako prostě neočekáváš to uniklo. Víš, že viny, je úplně že brutálně, že jeden z nejlepších fotbalistů na světě, možná vyhrají zlatý míč, A týpek má 20 plus 20. To prostě dával Messi s Ronaldem za tři měsíce. mít mm -hmm. Jakože víš, prostě... Můžu, mám, více jako 20 plus 20, ale chápem point. No, ale jakože Chápeš, víš, že prostě že to, to, to jsou ty čísla, které dávají dneska ty hráči, tak to se vůbec nedá porovnávat s tím, co, co dělal Ronaldo. Ronaldo a Messi. To je, to je prostě jiný svět. No. Mně mm -hmm. přijde, Mám čo... že se to teďka vrátilo do normálu. Do normálu se fotbal vrátil, mm -hmm. určitě. Ako tím, že vlastně Ronaldo a Messi vůvod skončili kariéru, se fakt fotbal vrátil prostě do té éry, že prostě Kaká, Ronaldinho, jo. Zidane, ah, Beckham, mm -hmm. tam, kde jsme vyrástali. Přesně tak. Jo. Souhlasno. No, a, co ten Bape a jeho výkony? <laughs> je tak na Euro jako je špatný, ale. poznačené možnost zranění. Jako jo, ale i kdyby nebyly, tak celá ta Francie hraje hrozně, na to se nedá dívat. Jako Francie je nejhorší tým na celém šampionátu, to je absolutně tragický. Jakože, jako dívat se na Francii absolutně já odmítám. Jako já se dívám jenom kvůli tomu, že hráli teďka s Portugalskem a že. Ale kamo, Té víš co? Francie je jak Atletico Madrid. Na to se prostě nechceš dívat, i když vyhrávají. Nechceš kámo. Hmm. To absolutně není nic pro fotbalového fanouška, který není francouz, tak tam není nic abys měl jeden jediný důvod, proč se na ně dívat. Tam jako můžeš hmm. mít důvod, že miluješ bapeho kvůli klubovému fotbalu. Ale kámo, ty nemáš jediný důvod si dívat na Francii, To je tak nudný tým. A ještě s tou zálohou, kde, kde prostě dřív, když tam byl Pogba, tak to aspoň nějakým způsobem vypadalo, že tam měli nějakou finální fázi, měli tam někoho, ale teďka ti tam kámo hrajou tři hráči, který nechtějí přehrát dopředu. Víš, máš, máš, tam trojici, že to je tak extrémně defenzivní, že kámo to i Simeone by ty vole, hrál snad ofenzivně Víš, a jakože, no, jako za mě Francie, proto to já Mbappé mu vůbec nevyčítám a prostě může se stát, tady jsme viděli, že Messi mu se nepovedl nějaký turnaj v roce 2010, víš co, Ronskovi se nepovedli taky nějaký, nějaký eura, takže vůbec bych to jako Mbappé mu nějak extra nevyčítal. To, že jako je špatný, to tak prostě je, to je fakt. Ale z Francie jako za mě nehraje dobře nikdo, kromě Saliby. Mm -hmm. a, ka, no, a Kante, a Kante no. ještě hraje taky dobře. Tu svoji pozici. Kante a bys, hraje velmi dobře. On, on, samozřejmě by vedle sebe potřeboval někoho jako ofenzivnějšího. Jemu prostě to extrémně vyhovovalo s prostě to bylo tak dokonale vyvážený, to bylo úplně perfektní. Ale víš, že teďka, když má vedle sebe ať už to je Kamavinga nebo Rabiot a, a potom Chuamenyho, ano, tak no, to se nerádí to nemá s fotbalem A těž možno, možno dobrý příklad do Saudské Arábie, že prostě, ako náhle Kante nepotřebuje tu nějakou technickou kvalitu, mm -hmm. že prostě stačí mu, aby, aby prostě behal, když to mám takto povedať, mm -hmm. takže prostě hrát do Saudské Arábie dokáže naplnit nějaké požadavky. Víš, že prostě, mm -hmm. či běhá v Saudské Arábii, běhá doma vo Francúzsku alebo Opět klasicky bicykluje, tak je to asi úplně jedno. No, ale že si. na to, co hrá Kante a co od něho očekáváš, úplně stačí, ak si teda udrží tu fyziku kondici, že hrá v Saudské Arábii. fakt to úplně stačí. Jo, jo, jo. A tak, jo. jakože víš co, jako jednak tam hraje chvilku. Jo. A druhá věc je, že hráčů z té Saudské Arábie je tam víc, že z Portugalska tam je taky neveš, jo, který teda nehrál mm -hmm. nějak často, ale když hrál, tak nebyl to žádný problém, jakoby. A určitě i víc, a teďka jako nespomínám, ale, ale vím, že těch hráčů jako na euro tam je víc, i Arábie. No jasné, Teď jasné, jenom. jasné. No a pojďme ještě na to semifinále, které už máme teda nějak načrtnuté. Španělsko, Francouzsko, Holandsko, anglicko. Tak ako to vidíš v semifinále? Za mě může být finále úplně kdokoliv z těch čtyř. Kdo jakože... Komu to nejvíc praješ? A... Španělsko, Nizozemsko. finále bych si přál. Mm. Bych si přál taky finále. Um, no, ale jako jaká bude realita, uvidíme. No. Já hlavně nechci, aby tam byla Francie. Jakože za mě, ať tam je kdokoliv kromě Francie. Je, to je... A Angličaně? Jakože, kdyby, kdyby bylo finále Anglie Francie, tak přijou radši Anglii, typu. Až tak? Jo, kam mě Francie fakt seret, na to se vůbec nedá dívat. To je úplně a Anglička kam je však to se jak, to dá jak, pozerajt, jakože, jakože, na, Angli na Anglii jako taky ne, ale... Asi on, to je na stejno možná, no. Ale jakože to ta, možná to je tím, že jak hráli s těma Portugalcema, tak to mám víc, jakože jsem v tom emočně zapojený, no. Jako já to pravím Španělům z toho důvodu, že prostě hrají fakt nejlepší lepší fotbal na šampionátě. A Holland to právě iba kvůli fanoušikům. <laughs> a to je vlastně celé, jinak. jinak... Ale Holandě taky, fakt... jako to není tak špatný, jakože, jako žádný zázrak, ale jakože... Ach. Tam ty je možná i způsobené tým, že prostě na nich nemáme velké očekávání. A nebo, a hlavně, no jasně, a hlavně jako ten kádr, jako tam prostě, víš tam nemají jako nějak silný ten kádr, prostě ty Holanděni. Reálně. No. No nemá jako. Ako na papieri to nie je prostě prime holandsko určitě. A víš, tak v útoku je Hackpost, který střídá v Liverpoolu. A de Pij... Ale hraje velmi dobré jinak. Ale hraje velmi dobře. velmi dobře, ale realita je taková, že je to náhradník Liverpoolu. A potom je tam... Basketbalista Depay. Basketbalista Depay, který... Uh, prostě mu ukončili smlouvu v Atletico Madrid. <laughs> Předčasně. Jo, je. Jako, že... jo. Takže jakoby, to, to je jako... No a kamo to jedna věc, co si ti chci zeptat. Já vím, že budeme Zirkziho asi řešit na, na tom, jo? Na, asi na, na Hero potom, ne? Mm -hmm. koho? Zirkzího. Jo, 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 budeme to. Prestupy všetky máme na Hero. No je... A tak máme na to prostor tady, nebo ne? Mm, můžeme to i tu nějak načet a uvidíme. No jako jenom, to mě zajímalo, jakože jo. Jakože ty máš z naservaného mnohem víc než já, jo, Takže... Hlavně načítaného by som povedal, ale tak... nějaké highlighty a tak, ale jo. No, jakože, protože já, já, jsem ho prakticky jako neviděl, jo. Ale jak je možný, že sedí za deplém? Jako když má být tak dobrý. To je jako jediný, co mě vrtá hlavu. Kámo, no, on na majestrovství Evropy ani neměl jíst. On tam je kvůli tomu, že se Franky a Kub Mainers zranili. A, a jako, tam ani proč... nevzali. A proč ho tam nevzali? No, to se třeba opýtať Kumana. OK. Na to ti jako ne akože na to nenájdem odpověď, protože dosa to riešilo, že vlastně z nejde uh -huh. a on tam išel vlastně jako iba totální náhradník. A nevím, či nesedí Kumanovi, nevím, jaký je dôvod, ale on tam ani nemal jíst, To je ještě okay. smutnější. No za mě by bylo lepší, kdyby tam ale... nešel, než že tam je a že nehraje, že odehrál tři minuty, ne? No, ale... Prostě realita je taká, či jsem se už bavil s naším expertom na sérii a Giom, když písala tak, tak prostě mm -hmm. Zixi mal vynikající sezónu v té boloni, Ako vynikajúcu, herně vynikající. Mm -hmm. Potom se budeme bavit o, o tých góloch a tak, že to je dostačujúce, ale bol velmi dobrý. Proč ho tam Kuman nechce, nevím, ale tak vidíme, že v reprezentáciách často někdy nechápeš ty rozhodnutí, že no, hráči s formou nejdou. Jdou hráči bez formy a podobně. Akože, keď se na to pozrieš co so tak po futbalovej stránke, tak Zirzi mal daleko lepší sezónu jako Depay. daleko lepší a je tam Depay. Vieš no to, jasný, no. ako sme kedysi riešili, že nešel Tomori a išiel Maguire. To isté jo, je prostě prostě Zirzi. No. no, jasný, no. OK, no. to byla jenom jedna věc, co mě jako zajímala, že jsem to jako moc jako nechápal, ale to mm -hmm. asi dává smysl, no. Jo, no, jo, no. Takže Španělsko, Francúzsko, těším se na to, hlavně teda opět klasicky na dvojicu, Niko a, a, a Jamal. Už se těším, že aj Laporta, který povedal, že neurobí velké nákupy, už teda správa, že si Nika môžu dovolit, <laughs> až jdu po něm. <laughs> to je, je neuvěřitelné, jako Laporta k tam hádže ty věci, že by si to prijali, tak pro mě sa to aj celkom nějak upečie po, po tom šampionáte, aj Jamal. Pedri sa rozprával. Pedri se o tom rozosprával, že by si ho hrozně přijala. a úplně vidíš ty tlaky, že Niko musí prestúpiť do Barcelony. Uvidíme, či to dopadne. No, každopádne, zranil sa Pedri v zápase teda s Německom? Jo, to jsem taky ještě vlastně chtěl říct, jakože kros ani náhodou neměl dohrát. Ten měl jste třeba čtyři žlutý <laughs> v tom zápase. To se, teď jsi mi to připomněl s tím Pedrem. Jo, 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 to, je, no, to, jako, to že jsem že... se se právě že? Jako, to, že to, kámo, ten dohrál jenom kvůli tomu, že, že mu nechčat No, jasně, že mu. No, je. No, že, ne, ne, že to je kros, tak jako za mě, kdyby neskončil kariéru, tak v žádným případě nedohraje. On mu prostě může dát červenou kartu v posím zápase kariéry. Že kámo, to v životě nemohl dohrát s těma zákrokama, jako no. jako A já to chápu, já bych mu ji taky nedal, takže v klidu jako. Co mi páči, že ty, který prostě hejtuje vždycky rozhodcov, teda teď se jich za to, že ho nevyhodili. Ne, kámo, je, kámo, je to kros, je to poslední zápas kariéry, je potřeba být trochu kolegiální, taky bych ho nevyhodil. Tady, tady, to, mu ne, na ní nevyčítám, že, že prostě udělal chybu, to je v pohodě, tady to akceptujeme. takže nedal bys si ani černou kartu z za tu hlavičku na poslední zápas kariéry. Tam, jako musíš, ale ty žlutý trošku jako obhájíš. Když víš Ale, ale já ti budu oponovat, že rozhodce nevěděl, že to je poslední zápas Tonyho Krosa. Víš, jako to stále mohlo dopadnout i pro Německo. No jasné, ale já ja bych ho prostě stejně nevyhodil. Tak i kdyby nebyl, tak prostě ho vyloučíš a ne, prostě Tonda nemůže být vyloučený. OK, <laughs> to je velmi zvláštní způsob imunity. Myslím prostě si, že teraz veľa hráčů, veľa hráčů by, to bude chtít aplikovat, <laughs> víš? Prostě si legenda, když na šampionát, jo, tak můžeme faulovat nikto to má prostě. <laughs> Ale Mám ne, tak, tak jakože kdyby to byly nějaké drastické fauly, tak to je jasný, jako. ale tohle jako byly fauly za žlutou, ani jeden z nich nebyl, že, že červená, ale za žlutou tam měly být že minimálně tři, spíš čtyři. Jako no, ale, ale tak, tak, čtyři žluté za zápas, to už. A je dost, jako, ale, <laughs> ale to je tak, dost, ale. Ono to nic že tak trošku tam třeba potáh za adres, tam potom o tam trošku skopnul no. no, jakože, no, jako, chápeš. No, no jasně. Je to cross, no, prostě. To akceptujeme a schvalujeme. Mm -hmm. Mimochodem, trošku odbočíme od majstrovství Evropy, ale máme tu ještě kopu Amerika Už jsme vzpomínali ten taky nesládný rekord Francouzska, že vlastně stále nedali gól z hry a jsou v semifinále. Tak so šampionátom teda americkým se rozlučila Brazília už v čtvrtfinále, keď podlahla Uruguayu po penáltách. Brazília mimochodom těž jakože žádná sláva. Čtyři zápasy, jedna výhra na Copa Amerika. To neuvěřitelný slabý výkon tohto národného týmu. Kámo, jsem viděl tu statistiku Endrika, že odehrál celý zápas a za celý zápas dal jednu dobrou přihrávku a ta byla z rozehrávky. <laughs> no. to, to jsi neviděl? To ne, neviděl jsem to vůbec. Aha, no, tak jsem... o, jakože, jakože, real Odehrál prý celý zápas, já to viděl jenom někde na, na Instagramu. A myslím, že to bylo na Fabrice, že mi nic jiného nevyskakuje, ale jakože, že prostě za celý zápas měl jenom jednu dobrou přihrávku a ta byla, že když rozehrával na začátku výkop. A že za celý zápas nedal jedinou úspěšnou přihrávku ze hry. Komu ale šampiona celkom vychází v uh, Južné Americe, tak to je James Rodriguez, prekvapujúca hvězda tohto šampionátu. Jeden gól a 5 asistencií pre Chamesa, o ktorom člověk už ani nepočuje maximálne, keď někde prestupuje. To je neuvěřitelný turnaj z jeho strany. A rovnako tak teda v semifinále klasicky aj Argentína, Kanada. Takže takto nejako vyzerá zloženie kopy Amerika. Já ja sa priznám, že i to pomimo mňa, já ja jsem se maximálně teda těšil na možné finále argentina Brazília, ale no, tak teraz to pre mňa už tak nějak nedává zmysel a už si pozdravím kopu iba z nějakých highlightov, či už Messiho alebo nějakého jiného futbalistu, takže tak. když jako, ty nějak kopu, viděl si něco z kopu? Já to... jsem ja viděl Messiho, ja Messiho nepraměňenou penaltu. Jo, já jsem neviděl ani to. Já to. Já... mě to vůbec nezajímá. Jakože... <laughs> Pro mě je to jako totálně, tvoje... totálně neatraktivní. Vždycky baví to nadšení, prostě, na kopu Amerika, to je tak velmi krásné. <laughs> tak, jako, tak, jako, sorry, viděl jsi aspoň jednu minutu za live zápasu? Ne. Takže to viděl, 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 viděl. Dobře, viděl, jsi aspoň jednu minutu, celý... kámo, jsem to prepo. Dobře, ne. no, tak Otec dobrý. No, tak neviděl jsi ani poločas prostě, tak <laughs> min minutu, když jsi to někde přepínal, vole, tak jako, mm -hmm. to si jo. taky občas, vole, se mi to přepne na rádio, vole, nějaký, že tam hrajou něco pro důchodce, A taky se na to ani mm -hmm. No prostě taky tě to absolutně nezajímá, akorát to neřekneš. Ale jako, pokud by tě to zajímalo, jak se na to prostě díváš, vole. Ale jako nezajímá tě tebe a nezajímá to ani 90% lidí, kteří koukají na ten podcast. Ať schválně někdo jako napíše, kdo viděl aspoň pět celých zápasů. A pět je prostě hrozně málo, že jo? A ja já si myslím, že někteří fanoušikovia tam budou mít možná nějaký počet právě kvůli Argentíně a Messimu, alebo no, Brazílii a prostě Endrikovi a Viniciusovi. No dobře, tak kolik, že, kolik prostě máš to něký... odehrála, odehrála jako by byl Brazílie teďka na tom tak Brazílie měla v skupině čtyři, jo. A osmi finále hmm. neměli, jo. No tam není osmi finále ani, jo. Nevím, ale odehráli čtyři zápasy. No tak. Takže tak asi nevím. do čtvrtfinále se šlo rovno, předpokládám. Jo, tak to je bomba turnaj, no. Uh, no, takže čtyři zápasy, máš Brazíle, tak minimálně další čtyři. <laughs> tak, <laughs> tak geografii u něho jebeš, z toho to tam neje, víš? No. a to ještě byla tam i Severná Amerika, tak jsem si že víš, co mají robiť. No. mají se rozdělit, alebo čo na no, ty štáty. No jak to, no to je jedno. Ty no tak nemají osm finále, no tak to je problém, no ty tak jako, le, to je jak ten, vole, to je, no to je jedno. Uh, takže to má čtyři zápasy Brazílie, čtyři zápasy Argentina to je osm zápasů. Tak dobrý, tak minimálně kdo viděl minimálně šest celých zápasů, ať napíše do komentáře, jako, že 90 minut, ale že celých, ne, že u toho vařil a měl to ve sluchátkách. Mm -hmm. A to mě fakt zajímá, že kdo komentáře napíše, kdo viděl celých aspoň šest zápasů. To je mm -hmm. jako, no to, to jsem zvědavej, no. Protože jako já, kámo, v mém okolí, já neznám nikoho, kdo viděl ani jeden. <laughs> Ako podle mě tam bude hlavně teda nějaká skupina fanoušků, že fakt sledují Messiho, a potom tu bude druhá skupina fanoušků, kteří mají nějakou šajnu, co se udělalo, viděli možná nějaký highlight, ale neviděli zápas. Víš, že, tak jako já, že na highlighty koukám na MLS v tom případě. Mm -hmm, jo, jako jo. na highlighty arabskou Ramskou... jakože vím, co se tam děje, vím, co se děje v MLS, jako vím prakticky každý zápas Interu Miami, že mi to vyskakuje na TikToku. Ale, mm -hmm. ale jako upřímně, ta kopa Amerika My ani jednou nevyskočila na TikToku ani. Jakože ani jednou, to se divím teda. Mm -hmm. Jako euro tam mám non-stop, tam prakticky nemám nic jiného než euro teďka. Mně vyskočil Vinicius, jako dával góly a Neymar to oslavoval mm -hmm. a potom Messiho penalta a tak, a to je vlastně všechno. Mhm. No. Uh, můžeme urobiť nejaký, nejaký taký že úvod, nejakú, nejaké intro na Hero Hero. Vytiahneme si tu jeden, jednu špekuláciu a neugotíme pre teda... YouTube. Jo, aha, OK. Jo. Chcel sorry. som sa tiho opýtať, akože ja, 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 ja. prostě niečo a potom tam půjdeme yes. no, Tak dáme si aspoň jednu špekuláciu, ale už ďalší podcast bude vlastne dá sa po po eure, a uh -huh. rozobereme finále, co se udělalo a pojďme už na ty přestupy iba. Hmm. Jo, ještě pos poslední, bytě... poslední věc, jenom, co já jsem chtěl říct ještě: <laughs> tak no. je to spojené by s tím Eurem. Tak ty vole byl jsem přesvědčený, že by portugalci se dostali do finále, tak tam je klidně i sám. Uh, jakože jak jsem říkal, že bych prostě nejel, jakože. Ale pak jsem si vlastně uvědomil, že kdyby se tam dostali portugalci, tak jedu do toho, toho no, Lisabonu. Takže. Jasný ale to bylo jakože, a teď už v momenty, kdy už tam tak už jako emočně už to, už tam v tom nejsem tak zapojený. A jakože, kdyby si o ty, tak jedu na to finále, ať je to jako kdokoliv. Kde, jako kdyby to, do by to byla Basel, Francie, by išel. Jo, úplně, úplně. Jakože, kdyby to byla Francie a Anglie, tak nejedu na finále, no to jdu úplně. Ale, kámo, že... v Anglicku by to bylo super, kámo, kdyby vyhráli majestru z Evropy. Kámo, to bylo já, odmít, já, odmít, board, já odmítám kam. fandit Southgateovi, jakože. <laughs> <laughs> no. nepojedu přát Southgateovi, ty to šílený, ty ok, jako já ja bych si to užil, kámo. No tým, než bych než je, to já určitě, hrozná kámo rozbíjačka. Hrozná a ja rozbíjačka. Kdyby bylo Anglie, a Španělsko, tak já okamžitě koletím jako letím do Barcelony, že jo. <laughs> ok. Ty okay. Každopádně, aspoň jednu špekuláciu vytěhneme, a to je teda Paris Saint-Germain, které se teda zaujíma o Jošu Kimicha, nebo Jozu Kimicha s německou výslednosťou, s tím, že vlastně i Fabrice Romano napísal, že vlastně je tam konkrétna šance na to, že Kimich prostě opustí Bayern po O nějakých dlhých rokoch s tím, že vlastně víme, že o, prichádza pálhyně už oficiálně, bylo to Here we Go do roku 2028, samozřejmě to, že tam je pálhyně a nevylučí, že to nemůže být Kimich, ale čo na to vravíš, že Fabricio tak o tom reálně píše plus záujem Peže. Dávalo by smysl podle teba odjít do Peže? Jako za mě ne, no. Jakože, a otázka možná už to tam třeba nudí v tom Bayernu, už je tam dlouho Otázka, jak moc ho chtějí v tom Bayernu, to taky může být, protože, jako, vzpomeňme si na, no, vzpomeňme si na situaci s Krosem, kterou jsme tady jednou mm -hmm. zmiňovali, nebo i na situaci s Bastem, stejný. Mm -hmm. Otázka, jak moc tě chtějí, víš, že, jakoby jako upřímně já si moc nedovedu představit, že kdo by měl hrát vedle Palíny uprostřed hřiště, když ne Kimich, pokud chtějí hrát jako fotbal. Jo, s tím souhlasím. Proces, jako, že že dvo, bude... jako, že dvojce Glecka a Palíňa. Tak to je šílený, kámo. To, to se pro mě neuděje, lebo víme, jako hra kompány, kámo, on se držaně lopty. No právě o to víc mě jako šokuje, že by jako nebojoval za Kimicha. Já bych jako souhlasím. očekával, že pro kompány ho to bude jako, že fakt, že kdyby si měl vybrat jednoho hráče z do týmu, takže to je Kimich. Jo, souhlasím. Jakože pro mě je to třeba jako naprostý šok. Okay. Jakože... <laughs> no jasně, jako jo, jasně máš tam že. Jakože víc jako těch i Musiala tak, máš tam jako víc hráčů, ale jakože co se týče jako pro jeho styl hry, tak si moc nedovedu představit, jak chce hrát bez Micha, pokud nedovedou typově jako podobnou náhradu. A už tam teďka přivedli toho Palíňu, který jako je úplně jiný samozřejmě. A... Ale viděli jsme i na mistrovství, jakože Palíňa, kdyby vedle sebe neměl Vitínu, který je fantastický, tak to jako nebude v životě fungovat. On směrem dozadu je a super, jakože Že on dehrá taky za mě dobrý šampionát. Ale jako nevytvoří ti vůbec nic a v přechodové fázi je nulový, ale jako defenzivně je výborný a do těch velkých zápasů jakože fakt skvělý. Mm -hmm. Což vlastně. jako pro Bayern je prostě ideální, jo, ale, ale potřebuje vedle sebe někoho, kdo bude tvořit, no, protože on to nikdy nebude, kam. To jsem si dávý, jakým směrem chce vlastně Bayern hrát. Takže pokud se na to bavím ze, ze, ze strany Bayernu, tak mi to přijde úplný nesmysl, kým pouštět. Pokud se bavíme ze strany Kimicha, tak moc nechápu tu Paříž, jakože co si pomůže Paříži. No. Tam fakt jediný, kdybych to chápal, je, že by oni neměli nějak extra zájem. Že by řekli, jo, můžeš zůstat, ale zároveň nebudeš náš klíčový hráč. Jo. Tak to je asi jediná situace, kdybych chápal, proč chce Kimich odejít do Paříže. Já bych pochopil, kdybych chtěl do Premier League, nebo kdybych chtěl Barca Real. Mm -hmm. Ale tyhle, že Paříž. Never. No, no. Jako nepřijde mi to. Jako v čem je paříš lepší než Bayern, Jako za mě jako v ničem. To on fakt nějaký takový, že nuda, nebaví ma to. No, je, jedině, že no. prostě chceme zkusit něco jiné, možná lepší finanční podmínky, keď už i v Bárně zarába obrovské peníze. A to může mm. být nějaké jediné důvody, že prostě zkusit něco jiného. Dávalo je, by to možnost zmys v tomto je, světě. Jedině je tak. No jedině, jako, že zkusit něco nový, anebo že v bárně oni nemají takový zájem, ale, ale jinak ze strany, pásí, že. No, jako, že, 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 že nemají oni v bárnu zájem? Jo. No ale já, to, já si nemyslím to tak, že, by, že je na prodej. Ale myslím to tím stylem, že pro ně už není klíčovej. Chápeš? Mhm, mm Víš, že by Co to, bylo tak... jako šialené, ale... Úplně, úplně jako no. Víš, že on, má teďka plat, plat někde okolo 20 prostě. A vím si, že no. oni, oni mu třeba řeknou, no jakože tak můžem ti dát, jakože třeba by bylo fajn, kdyby si se ho trošku snížil. Mhm. Mm Protože vidíme, že ty hráči s velkýma platama prodávají. Jo, teďka delikt podle mě jde pryč kvůli platu, si myslím já teda. No jasné, to, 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 to není, to není to od někud. Aha, no, tak to ani nevím, že je otvořená téma, to to mm -hmm. jakoby jsem si otevřel já sám v sobě, že, <laughs> že, že jakoby si myslím, že jde pryč kvůli platu, no. Jasné. Dobré, pojďme na prestupy další. budeme to tam ještě rozhodovat. Jo, jenom, jenom, jenom poslední věc, poslední věc, tak ze strany Paříže mi to dává absolutně všechen smysl a, a, jednoznačně by to byl super přestup. On s Vitíňou a s ním, ať už tam bude Fabián Ruiz, jestli bude mít formu z Eura, tak, tak bomba. Za mě to bude skôr Kimich, někdo a Emery. No, jestli někdo, tak Vitíňa určitě, že jo. Jako Vitíňa ti nebude sedět ani náhodou. Jakože Fabián Ruiz je skvělej, ale kam Vitíňu prostě neposadíš. No, tak to potom bude velmi zajímavé, jak se to vyskladá, když tam bude vytý dohromady. Tam pre mňa no, a, sa pomuka, a... že by tam bol ještě někdo s nimi, ale... No, asi ten Emery, no. nejaký mych, nevím, či chceš, či chceš hrať vytýňu s kým ichom iba v dvojici, ale... Ale... No, tak to budeš hrát ve trojici, že jo? Hrúme 4-3-3. A nepríkej to Vy... také, že prúchoďak. Ty nevím, tak jakože Vitýňa hrál sice s Palíňou, ale za mě jako i ten jeden zápas, co se teda hrál jenom proti Čechům, ale tak hrál Vitíňa šestku a vůbec jim neměl jako žádný problém teda. Ok. A hrál, hrál před ním Kancelo v záloze, protože tam hrájí takým mm -hmm. divným systémem, hrál tam Kancelo a Bruno na, prakticky taky ten Steel City. Mm -hmm. Tam byl no. ta Kancelo, Kancelo a, a ten a, a Bruno, ale jako, ne, hele, musel bych to vidět v těžkých zápasech, museli bychom to vidět, ale minimálně, jak na mě působil, tak mi vůbec nepřišlo, že by mě vytýňat defenzivní problémy. Zatím, jo. Neviděl jsem ho nějak často, jeho viděl jenom na Euro a v pár zápasech uh, za Paříž, jo. Péče v Ligue No, ale, ale malinko, prostě, to je hrozně malý vzorek, abych se za to jako mohl postavit, takže to bude v pohodě. Jo, jedem. Hero, hero. Yes, takže tak, děkujem všem, kdo jste koukali, kdo se díváte, budeme rádi, když nás podpoříte na Hero Hero, když dorazíte za náma, no a máme tam samozřejmě spoustu, spoustu věcí, spoustu kontentu, takže určitě přijďte, no a pro dnešek je to už všechno, my jdeme na Hero Hero, takže díky všem a zatím ahoj, vidíme se příští týden. Čau tě. Ale okrem toho, máme Vivela, Ashforta a Wilcoxa a teď si představ, že tyto pozície, a keď tam boli nějaký jiní ľudia, samozřejmě, vlastně zastával bankár Woodward. Víš, yeah. teraz tu máme Vivela, Ashforda, Wilcoxa, Darren Fletcher stále ostal v tom týme a byla dalších lidí a tady tam byl prostě Woodward. <laughs> víš, bankár, on to riadil, kámo, všetko, víš, nábor, on riadil hand, všetko riadil Woodward. Uh, Gabriel si myslím, že bude na pomězí základu a lavičky, takže ten, ten určitě tam bude taky a buď bude v základu on nebo, nebo Timber. Ako s tím souhlasím, že prostě cena je dobrá, ale zase vravím, že fakt to, jakože statistiky Kiesu jsou fakt velmi zlé. Jo, kam ale zase vravím, mám jako mál... zabitý pod Alegrim.